moderátor, to byl Jeřábek, je to i Petr Vajsar a nechybí ani Petr Vitra! Dobrý večer, děkuju. Já jsem před časem sdílel takovou fotografii, jsem našel na Facebooku, jsem viděl fotku, kde Miloš Zeman sedí a přestřihává slavnostně pásku. A teď jsem si všiml, že on na té fotce drží ty nůžky jaksi v opačné ruce, než kterou píše, což bylo vidět i podle hodinek, že to není nějak stranově převrácený. To mě zaujalo, já jsem si říkal, proč, jo? A ještě ke všemu, vlastně hrot těch nůžek tak nebezpečně přibližuje k palci druhé ruky, jo? A jsem si říkal, jako proč? Jako se v tom vyznat nějak? No a pak mě to došlo, ty vole, on si myslí, že si stříhá nechty. Jako kdy jindy držíte nůžky v opačné ruce, než kterou píšete, jo? Jsem si říkal, tak možná, jak si pro tomu jsem ho dlouho neviděl, nebo nikdy do té doby jsem ho neviděl s nůžkama, tomu svěřili až teď. Slušná kompetence, protože mobil nemá ještě třeba, jo? Tomu asi dojde, krok za krokem. Ale teda zpátky k té fotce. Já jsem teda jaksi spekuloval, že si myslí, že si stříhá nechty, tak jsem to s touhletou hypotézou zazdíl, jsem si říkal, jako dostanu takovej ten rozum zdarma, jeho víc hlav víc ví, tak mi třeba někdo poradí, jak to je ve skutečnosti. Tak jsem čekal na komentáře a ten první, který mi otevřel oči, přišel v zápětí a tam někdo psal, krásně, teda jak si nasadil opravdu jako gentleman vykáním to ti začal. To není standard na Facebooku, vykáním. Já si ho představuji, že to, co tam psal, jak si, jako kdyby to jako gentleman říkal. Jo. Psal mi tam, vy, když serete, taky nepřemýšlíte, ve který ruce držíte nůžky. Vidím, vám to došlo, ale já jsem nad tím přemýšlel, jako mluvím já jako o sraní, nebo co to, jaký jsou ty styčné plochy mezi sraním, stříháním nůžkama, jako co to má společného. Tak v obou případech se jedná o činnosti, které když vykonáváte, tak se na ně musíte v tu chvíli soustředit stoprocentně. Ale pak jsem se podíval panu prezidentovi do tváře. Tam jsem viděl, v těch očích byla smutná pravda. To nebyl výraz člověka, který se soustředí na nůžky. Teda takhle, pokud je vidí poprvé v životě, tak jo, ale to, jak si u pana prezidenta úplně nepředpokládám, jo? Ne, tam bylo vidět, že to přišlo, že to tam je, jako opravdu chudáci ty bodyguardi, jo? Ne? Když jeho bodyguardy někdy třeba někdy potkám a uslyším, jak některý z nich říká, já toho prezidenta už nemůžu ani cítit. Já budu přesně vidět, si vzpomenu na tu fotku, přesně budu vidět, o čem myslí. Budu rád, že jsem tam nebyl v tu chvíli, jako v nesprávnou chvíli, v nesprávném místě. Jo. Ono, už mě nějaký hater taky napsal, já teda jsem asi zavdal příležitost, ale právě chci vysvětlit, že zbytečně mě hejtují některý lidi na téma, že jakože nemám rád Zemana, mě třeba napsal, jestli děláš legraci furt ze Zemana, ty ho nemáš rád, prosím vás, to je jaksi strašný nedorozumění, já jsem stand-up komik, mě Zeman napůl živý, jo. Já nic jiného neumím, jako ježišmarja, zaplať pámu za Zemana. Já jsem na stejný lodi s tím Minářem, Sovčáčkem, jo. Snedli by tě, já nedělám nic jiného než to, co oni. Snažím se Zemana využít pro své špinavý kšefty. Teď se to s ním zase lepší, už se mě hrozně ulevilo. Já jsem se bál, že už sem nepojedu. Bylo to dramaticky ještě. To nebyly volby, který by vyhrál. Já chápu, jak mu bylo, já mu rozumím, jo. Mně zas tak bylo minule, jako to je, já i v tomu strašně rozumím, to byla ta povolební neděle, kdy Zeman souhlasil s tím, že bude bezvědomí převezen k dlouhodobě plánovanému pobytu v nemocnici. A už je to lepší, jo. Zaplať pámu za to, tak já... No, taky mu přeju zdraví, teda je to trošku jaksi zjištní ode mě, ale taky samozřejmě. Jo. Oni lidi někdy ho srovnávají s Havlem, což je na sociálních sítích. Je to trošku jako dětinský, nebo si potřebují třeba nabustrovat sevědomí, že jsou na té správné straně. Dá se to psychologicky jaksi pochopit, ale přijde mi to dětinský, když tam různě srovnávají třeba
Tam píšu, jako s kým vším se Havel setkal, to opravdu je jako malých. Se setkal s Lou Reedem, jo, s Rolling Stones, s Bobem Dylanem se setkal Havel, jo. No co, no? Tak Zeman se už zase brzo potká s Elvisem Preslim. Strašně záleží, jak se na to díváte, jo. Já se přiznám, že já docela rád čtu nekrology, mě zajímají takový... Zeman se jednou odejde, já se budu muset nějak začít živit, třeba to budu... Já teda nevím, uzavřu jako nevím, co, není to ani důležitý, ale tak si to někdy už představu, co mi manželka, když mě přežije, dá na sebe do rakve. Kdysi to bylo jasný, protože já jsem vždycky nosil rolák, teď už je to takový variabilnější, takže netuším, co mi dá na sebe. Ale mám jednu jistotu, jsem přesvědčený, že to bude něco, o čem si bude myslet, že už by to neprodala na internetu. Není na to mít praktickou manželku, jo. Tak děkuju, hezký večer, díky. Dobrý večer, ahoj. Já jsem za poslední dva roky do svého těla fakt hodněkrát nechal strčit fakt hodně divné věci. Ano, budu mluvit o testování. A já jsem zjistil, že opravdu hrozně moc záleží na tom, kdo vám to dělá. No, protože já jsem se poprvé testoval v době, kdy to ještě neplatila pojišťovna, to bylo kvůli natáčení. A bylo to v době, kdy o tom kolovaly různý zvěsti, mýty, jak moc je to hrozný, skoro nikdo na tom nebyl. Takže jsem se přirozeně trošku bál. A moje první testování probíhalo tak, že jsem přišel na takové nádvoří někde na sídlišti. A je pravda, že v té řadě jsme stáli poctivě 4 metry od sebe. Když někdo zakašlal, tak i 15. A když jsem přišel na řadu a jeden z nich si mě vzal stranou, tak... jako... on si mě vzal takhle bokem a viděl na mě, že se bojím, tak se mě zeptal, poprvé? A já jsem řekl, A on pokračoval, můžete být úplně v klidu. Podívejte, já vezmu tady tenhle ten štěteček a vložím vám ho nejdříve do levé nosní dírky, pak do pravé nosní dírky a potom vezmu tady tenhle ten váleček a trošičku vám s tím tak pokvedlám v krčku. Trošičku to štípne, nic víc. Tak já jsem se na něho podíval a řekl jsem, dobře, teraz jsem připraven. A on udělal... A já jsem si nablil do pusy. Zůstal jsem tam stát opravdu v šoku. A on jenom, no co je, hotovo, další. A musel jsem sledovat s těma blitkama v puse, jak přichází k dalšímu se slovy poprvé. Tenhle ten zážitek mě trošičku posunul ve vnímání. A mám pocit, že lépe rozumím ženám. Protože ten hajzl mi potom ještě zkásil 1750 korun. Ale mám pocit, že ten večer jsem se opravdu o něco déle sprchoval. Moje druhé testování, to proběhlo po několika měsících a to bylo už v nemocnici u svaté Anny v Brně. A tam už to odebírala snad sestřička, doktorka, zkrátka nějaká zdravotnice. Jo, bylo to úplně o něčem jiným, protože ona za mnou přišla a řekla, už jste někdy byl na testování? A já jsem řekl sebevědomně, jo. Nejprve levá nosní dírka, pak pravá nosní dírka, nakonec krk. A ona, ne, to už ne, to už se nedělá. Krk už se nedělá, teďka už stačí jenom jedna nosní dírka. Já jsem řekl, dobře, můžeme. A ona opravdu velmi zkušeně a citlivě vzala ten štěteček, tak ho do mě zavedla, vyndala. Šup, bylo to venku. Já říkám, moment, to je všechno? A ona, no. Říkám, hele, jako co si ve mně? Jako by se chtělo zeptat, ale mohla byste i tu druhou. Tak příjemný to bylo. No, takže po té první zkušenosti, ta druhá byla naprosto wow.
Takže jsem tam chodil do té nemocnice, že to bylo opravdu o něčem jiném. Ale jednou jsem nevychytal termín a skončil jsem na brněnském velkém výstavišti. Obrovské testovací centrum, kde evidentně nedělají zdravotníci, ale nějací brigádníci, kteří odpověděli na inzerát typu nebojíš se smrti? Rád strkáš věci do různých lidí. Tohle je práce pro tebe. A ten týpek, který mě měl na starosti, mě zase poměrně dost překvapil, protože těsně předtím, než do mě zavedl tu štětečku, tak na mě podívá a říká, máte nějakou preferovanou dírku? Což mě překvapilo. Já nevím, jestli jste tu otázku někdy dostali, ale já jenom jednou. Vyvedla mě z konceptu a říkala mnou, preferovaná dírka, já nevím, asi ne. A on, dobře. A byl to jeden z těch typů, který na tom školení si zapamatoval evidentně jenom jednu větu. A to bylo, čím hlouběji, tím lépe. A zjistil jsem, že teda mám preferovanou dírku. Jednou, bylo to shodou okolností na natáčení Comedy Clubu, když jsem jel z Brna do Prahy, tak jsem se zapomněl otestovat a říkám, až po cestě jsem si to uvědomil, říkám, Ježíši Kriste, kde já se teďka otestuju? Já jsem skončil na Chodově. U obchodního centra na parkovišti v Maringotce. Přišel jsem tam, ukázal jsem občanku a typek, jo, co, no, dobrý, běžte dál. Prošel jsem a tam na mě nečekal nějaký nezávazný rozhovor, trošku to štípne poprvý, nic takovýho, hele. Prostě ten týpek beze slov mi prostě jenom vzal hlavu. Takhle mi ji zaklonil dozadu, druhou rukou do mě vrazil tu, trošku ve mě zakvedlal, vyndal a řekl, hotovo navdar. A odešel. Já jsem si opravdu připadal jako kus masa. A znova mám pocit, že o něco lépe rozumím ženám díky těmhletěm zážitkům. Protože krom toho, že jsem se zase o něco déle sprchoval ten večer, tak opravdu hodně záleží na tom, kdo vám to dělá. Díky moc. My máme třeba doma matraci Zdeněk, jo? Tak samozřejmě jasná volba postel Hurikán. Jediné, co jsem na té kalkulačky robil, že jsem se snažil napísat si osol. Jan Gerik! Tak dobrý den, že, Praho. Já jsem dělal takovou nedávno dospěláckou věc, kde jsem se stěhoval. A teďka to stěhování zahrnuje i prostě výběr nábytku. A tam mě jako zaujalo, jsem vybíral například postel, že máte prostě takovou jako tu nejjednodušší postel, prostě 80x200, prostě 4 jenom nohy, prostě nějaká jako deska. A to se jmenuje třeba, já nevím, model 70, jo? To nechcete ani pojmenovat pořádně. A pak na druhé straně je multifunkční dvojpostel prostě s přihrádkama a tak. A to se jmenuje většinou klasa prostě, nebo tak nějak. A mezi tím je taková jako šedá zóna postelí, které nevíte, jak pojmenovat, tak jim dáte třeba křestní jména nebo takové jako obecné názvy. My máme třeba doma matraci Zdeněk, jo? Tak asi víte, v čem jako teďka se budeme jako pohybovat. A teďka jsem si vybíral prostě ty postele a říkám, vyberu si takovou, co se bude hodit jako mě k povaze prostě, jo. Tak samozřejmě jasná volba postel Hurikán. A pak jsem se zastavil jako pozor, jo? Protože znáte nějaké ty věci, které se prostě dělají na míru podle nějakých jako celebrit. Tak jsem si říkal, jako jestli postel Hurikán se dělala podle Dalibora Jandy, tak zrovna ty postelové věci, tam se úplně s ním nemůžu měřit. Tak to jsem jako upustil a koupil jsem si Jarmilu prostě. Ale kde tady to pojmenování ve mně jako fakt zanechalo stopu, tak to je u podprsenek. Protože mi bylo tak jako třeba 12 roku, jo, kdy jako kluci to začínají vnímat, takové věci.
A brávala babička vždycky v sobotu magazín Deníku Právo, jo? A tam byly vždycky na zadní straně prostě reklamy, celá jako reklamna podprsenky, a že tam byly vždycky 20 takových jako hrudních košů a prostě, že tam nebyl obličej té modelky, jenom 20 hrudníků a vždycky tam bylo název té podprsenky, vždycky to bylo tež jako křestní jméno. A teďka já už jako vždycky, když se seznamuju s nějakou holkou, tak se podívám, jestli to sedí prostě, jo. Protože tam, jako to bylo jasné, tam se jako dali vystopovat jasné pravidla, že třeba takové ty jako podprsenky pro mladé holky s menšíma velikostma, tak to byly takové ty moderní jména, prostě Denisa, Nikola, Linda. Potom taky pro mladší holky, ale větší velikosti, to byly třeba Sára nebo Julie, typicky, jo, takové zakolacené Julie, že jo, to máte jako lingvistický. Potom jsem měl kategorii tam jako takové spokojené čtyřicátnice, to by třeba jako Marcela, Daniela a Mirka. A potom takové ty podprsenky pro starší dámy, tak to už byly třeba Božena, Vladislava a Dagmar, jako jo, nebo... Pak ještě byla taková jako zvláštní kategorie a to byl jako poslední řádek, takové jako erotické prádlo. A tam vždycky se jmenovalo jako třeba typicky, já nevím, Alex, že se to rýmuje ze sex, že jo, anebo Laura, jo, prostě vr. No ale tak teda vám přeju, ať jako s tím nejste tak určení jako já a mějte se pěkně. Díky. Míšo Cakvári! Dobrý večer, dobrý večer. Ja som mal teraz narodeniny, 40 rokov a dostal som predplatné na Netflix. Ono skôr je akože, asi zrejme moja pani to chcela a išiel som náhodou okolo. Náhodou mala zapnuté, poznáte seriál Sex Life? Pozeráte to niekto? Páni, nepozerajte to. Pre vaše dobro, pre Boha živého, nepozerajte, lebo to vám zobere sebavedomie. Prvá séria, tretí diel, 19. minúta, 42. sekunda. Ja idem okolo priateľa cez celú obrazovku, jeden megapenis. Normálne on vyšiel von z tej môj televízor a tak... Som skoro odpadol. Nepozerajte to. Keď už ale o ňom hovorím, tak mám 40 rokov a už to nefunguje tak, ako to fungovalo. Minulé tam ani nebol. Takže bol tam, ale nebol prítomný. Nebol prítomný a ja som sa akože snažil a ja som všetko čo robil a toto proste, ale my sme vyzerali ako dve lesby. Ja hovorím, čo robíš? Však ako robíš mi hambu, ináč ako tento nástroj robí hambu odjak živa. Lebo keď si mladý, stojí, keď nemá. Keď si starý, tak zase nestojí, keď má. Tak mu hovorím, normálne som stál a som ho zobral na rozhovor medzi troma očami. Hovorím, že počúva, čo robíš? Čo robíš? Ak to je tvoja pani, však sa snáš, akože, čo toto má byť? Proste nepostal. A tak si hovorím, vieš čo, nechám tú nahromadenú energiu a budeme to robiť ráno. Akože, a ráno, však to bude tiež lepšie, lebo budem mať akože dvojnásobok síly. A... Ja som sa ráno zobudil skôr ako on. On si spal na mojom bruchu, na svojom chrbáte. Hovorím, ty čo robíš? Som ho zase zobral do kuchyne. Hovorím, však to je tvoja pani, však sa snáš, ako čo má to? To som mu pustil porno, kúkať, to sú kozy, vstávať. Nič.
Víš, moja pani zo spálne kričala, že Myši, no poď sa milovať, ráno je to dôležité pre energiu. A hovorím, vieš, čo je dôležité? Dobré raňajky sú dôležité. A čo ešte v mojom veku som ani nepochopil celkom počítače. Počítače už tiež na mňa sú príliš, one, ja aj keď akože počítaču môj mi nejde, tak ja robím tak, že ja vytiahnem ho zo zástrčky a mu hovorím, počúvaj, ja mám teraz moc, tak začni robiť, lebo budeš osmedia a hlade. A ja aj keď som ešte chodil na školu, tak ja som tí chlapci, ktorí robí na tých počítačoch, to boli také proste odháňači vagína, to som nemohol dopustiť. No, na to sa nedalo pozrieť. A plus jediné, pamätajte si na škole kalkulačku Casio? Pamätajte si Casio s tými troma riadkami tangens, kotangens? Ja dodnes netuším, na čo to funguje. Vôbec matematika mi nešla. Pamätajte si tých príklad, ja som nikdy nerozumel, že vlak z Prahy vychádza do Brna. Ne? Vlak z Prahy vychádza do Brna. Čo sa stalo potom s tým vlakom? Už sa prečo nevrátil? Kde sú tí ľudia? Hej? Zostali v Brne a tak vzniklo Brno. Jediné, čo som na tej kalkulačke Casio robil, že som sa snažil napísať si osol, si debil. Hej, to je nič iné. A potom, pamätáte si, hore na tej kalkulačke boli také tie solárne panely. Ja som to robil, že som zakrýval tie čísielka a sledoval som, jak to mizlo a umieralo. Hovorím, kto je teraz vnútra kalkulačka? Hej, no kde sú tvoje tangensy, kotangensy? To som robil. A minule mi niekto požičal, že aby som si vyskúšal to elektrické, autonómne auto. Není dôležité meno Tesla, ale... Hovorí, že to je tiež na algoritmoch a logaritmoch a že to sa učí a že on to vie a proste tieto robí. Ja mám z toho strach. Plus bojím sa toho, že keď budem v tom aute a budem chcieť vystúpiť, tak mi nedovolí vystúpiť. Hovorím, open door. Open the fucking door. Nič. Ešte budem mať, že Google, call police. Sorry, living legend Adonis. Tak sa volám na Google, ale... I will not open door, I will not call police for you. A tam začnem kričať, že pomôcť, otvorte. A ľudia, čo budú okolo nás, kovorí, že satma, jak sa baví. Ešte naschvál, pustí to auto nejakú pesničku, nejaké akože, ja neviem, že really want. Ešte jaké retro naschvál, a ešte aj tí ľudia, čo pôjdu okolo, on je fakt starý. A zo všetkých tých reproduktorov sa ozve, že Tomáš, za to, čo si urobil môjmu pradedkovi Janovi Nepomukovi Casio. Díky, môj priateľia. A to už je pro dnešek všechno. Mějte se krásně, příště zase ahoj. Loučím se s váma, Dominik Hrábek, Dominik Hrábek!